Zápas s Německem byl určitě ten, co se měl vyhrát v tom, aby se nám se postoupili do té další fáze toho turnaje a aby se nám ta výhra počítala do toho dalšího fáze toho turnaje. A jinak určitě jsme hráli dobře, pálili jsme, splnili jsme pokyny, co nám Vojta dal a vyhráli jsme právoplatně. My jsme dostali začátečníky, klobouky, což můžete vidět na našem Instagramu, ale jinak jsme měli takovou umítací party, jakoby. Plnili jsme úkoly a to bylo všechno. Ostatní se nám smáli, jinak dobrý.